Hledáte dům v Pardubicích? Chcete mít vlastní zahradu, například s bazénem, krbem, pergolou, místem, kde můžete zaparkovat své auto a přitom mít všechny výhody bydlení ve městě? A co třeba bydlet přímo na Dukle? Jeden takový dům vám mohu nabídnout. Je v opravdu výborné lokalitě, kousek od školy ve Staňkově ulici. Chcete vědět, jak dům vypadá uvnitř? Pojďte se podívat. Tento dům uprostřed zahrady je bez zástav, vyklizen a připraven na prodej, včetně všech potřebných dokumentů. Dům je plně funkční, má etážové plynové topení s ohřevem vody a 2 roky starý kotel. Musíte však počítat s tím, že je téměř v původním stavu a tak potřebuje rekonstrukci. Dům má v současné době obytnou plochu 84 metrů čtverečních a poměrně dobrou dispozici. Kuchyň lze lehce propojit s hlavním obytným pokojem a další 2 pokoje i koupelna mohou mít samostatné vchody přímo z chodby. Na této chodbě najdete i schodiště do podkroví. Podstatné také je, že domek má zdravou střechu a pokud potřebujete více místa, můžete využít krásné podkroví k vestavbě další místnosti a případně možno vybudovat i 2. koupelnu. Na zahradě je vlastní studna a čerpadlo na vodu je umístěno přímo ve sklepě domu. A co říci na závěr? Zahrada je tu tak akorát, ani malá, ani velká. Pravda, teď je trochu zanedbaná. Celkem má pozemek bez 1 metru 400 metrů čtverečních. A v pohodě se sem vejde krb, pergola, bazén i místo na auto. Tak pojďte se podívat, kde můžete bydlet. Přijďte na prohlídku.